Ahoj všichni, vítejte u promluvy číslo 24. Podívejte se na svůj život a zamyslete se nad tím, jak se máte. Někdo může říct, jo, jako není to špatný, mohlo by to být horší. Ale samozřejmě taky lepší. Samozřejmě někdo může namítnout, ale taky lepší. Někdo může namítnout to, co se mi děje. Jako podívej, tamhle prostě Horáček, že ten je na tom líp. A tamhle, když se kouknu na Vožickýho, jo, ten je na tom ještě líp. Prostě. A tamhle Šarlata, ten je na tom úplně nejlíp, jo. Ale to je zase to porovnání, kdy se lidi koukají na někoho jiného a hodnotí ho podle hesla, nebo Indiáni mají takový krásný heslo, nehodnot někoho, pokud si nechodil 14 dnů v jeho mokasínech. A v tom je obrovská moudrost, ale obrovská moudrost. Protože my často vidíme Horáčka jenom povrchně, my vidíme, že třeba Horáček jezdí v pěkném autě. My vidíme, že Horáček má třeba krásnou ženu. My vidíme, že Horáček je hezky oblečený a prostě hází prachama. Takže vidíme jen to pozlátko, ale nevidíme, co je zatím. Já teď to schválně vystavím extrémně. Nevidíme, že třeba Horáček má ty peníze, protože má u banky obrovský dluhy a že oni jednou ty boží mlejny dojdou a že prostě na něj udeří ta hůl té boží spravedlnosti. On bude muset dluhy zaplatit. Krásná žena se ztratí kde si. Najde si někoho, kdo zas jí bude kupovat ty krásné kožichy a tak dále. Podíváme se třeba na Vožickýho, o kterém jsme říkali, že se má líp, protože třeba jiné věci, ale ono, když bychom chodili 14 dnů v jeho mokasínech, tak zjistíme, že třeba Vožický se kouká na nás a říká si, je, tenhle ten, já použiju přímo sebe, že třeba Vožický si řekne, no jo, Matějček, no ten se má, ten si píše, viď. Jako a je v pohodě, je v klidu. A Vožický třeba pak u rodinného stolu dává za příklad nás, jak prostě dává třeba za příklad, já říkám, když jsem použil sebe, použiju konkrétně mě, dává třeba za příklad mě, jak prostě tenhle člověk si žije a jak on se má špatně. A já třeba budu dávat za příklad toho Bohouše Vožického, jak on se má super. Ale je to o tom, že ty lidi jakoby nechodějí. Že ty lidi vidějí vždycky jenom určitý úhel toho člověka. Ale kdyby se řídili podle toho hesla těch Indiánů, to znamená, chodili 14 dnů v mokasínech toho člověka, tak vlastně ty lidi zjistějí, že ten jejich život vůbec není třeba až tak špatný. A že i když samozřejmě v určitém úhlu pohledu jsou tady lidi, kteří se mají líp, ale prostě, že oni v té jejich životní fázi by se taky mohli mít daleko, daleko hůř. Že většinou se lidi nemají špatně. Já dám na to ještě jeden krásný příklad. Bavil jsem se s jednou holčinou, který bylo už asi 22, takže nemůžeme říct, že to byla nějaká pomatená teenagerka, která by prostě, jako jak holky, tak v těch 16, 17 snějí o těch princech. Já si myslím, že v těch 22 už by trošku mohly být ty názory vykrystalizovaný. Spousta lidí už má ve 22 třeba rodinu nebo děti, takže jakoby už ten člověk tam musí jít k té dospělosti. I když já se domnívám, že opravdová dospělost přichází až po 33. věku, že jsou tam takový skoky 18, 21, 25 a 33. Ale mluvím o tom proto, že tadyhle ta holčina, prostě, který bylo 22, čili dejme tomu, už to opravdu nebylo pomatený kůzle, tak ona dávala za příklad jakoby třeba ty královské rodiny. Právě možná pod vlivem těch různých seriálů romantických, jo, já nevím, Emanuele a tak dále, kde já teda nevím, o čem je Emanuel, tam možná zrovna není o nějakých princeznách, ale myslím takovýhle ty romantický seriály, který jsou, že je tam nějaká ta šlechtičná a tohle. Dynastie třeba Dallas a tohle, jako narodit se v bohatý rodině, jako paráda. A ona dávala právě za příklad tadyhle ty princezny, jaký by to bylo krásný narodit se v královské rodině a být tou princeznou. A já jsem shodou okolností čet
co si jako zpověď nebo jako deník jedný slečny, která nebyla snad přímo princeznou, ale byla jako ze šlechtického rodu, byla hodně vysoko v určitý té královské rodině. A ona právě popisovala ten svůj život a bylo to strašný. Jo. To vlastně lidi vidí jenom to pozlátko, jako třeba, že si jezdí v těch hezkých autech na ty zámky a tak dále, ale tahle ta ženská, ta byla úplně nešťastná, protože popisovala prostě chladné vztahy, nedostatek lásky, ale popisovala i to, že ona vlastně díky tomu, že měla určitý titul a byla v určitý té královské rodině, tak byla neskutečně svázaná, co se týče svobody. Že právě tahle ta 22-letá holka má neskutečnou svobodu, že si prakticky může dělat úplně, co chce. Ale oni tady byli svázaní i tím, s kým budou chodit, jako jakýho si vyberou partnera, i vlastně tím životem, že jako si nemůžou jít tam na nějaký večírek nebo tohle, protože byli ostře sledovaní. A všechno to bylo tak jakoby nechutně sešměrovaný takovou určitou pseudomorálkou, když zase tam psala na druhou stranu, že tyhle lidi jako žijou neskutečně hříšný život, právě když se zavřou brány, nebo některé ty rodiny žijou neskutečně hříšný život. Že já neříkám všichni, já popisuju tenhle konkrétní příklad, že když se zavřely brány toho paláce, tak prostě ten tatík, byť to byl jakoby takovej jako aristokrat, tak prostě potom děvky jako chlast, prostě pokr, jo, ta jeho manželka to věděla, byla z toho zoufala, ale prostě navenek se museli tvářit jako ctnostní. Já to říkám trošku extrémně, nebo vypichu takový ty extrémní věci, ale říkám to proto, že lidi často vidějí na druhých jenom jakoby to pozlátko a nevidějí, neznají vlastně celý ten jejich život. Takže nějaká ženská chce být princeznou. A paradoxně, ta princezna, nebo ta šlechtičná, která napsala tadyhle tu svoji zpověď, hodně osobní, hodně otevřenou, tak ona říkala, že by dala co, že si prostě přeje a že by dala cokoliv za to, když by se narodila jako normální městská holka. Že prostě tohle bylo, že ten její život byl opravdu peklo a sněla o tom, že by se narodila jako úplně obyčejná holka v nějaký obyčejný rodině a mohla žít v obyčejný život, vybrat si prostě partnera podle sebe a žít život i s těma problémama, který prostě život normálního člověka v uvozovkách jakoby normálního člověka přináší. Takže tohle jsou velice zajímavé věci, že člověk má takovou úžasnou schopnost, že vždycky vidí jakoby to, co nemá, nebo to, čeho nemůže dosáhnout, a to, co má, tak jakoby často, velice často přehlíží nebo si toho neváží. Protože my v těch životech toho máme opravdu hodně. Povětšinou je to tak, že ta realita nám dá všechno, co potřebujeme k tomu, aby jsme plnili ten svůj životní úkol. A ono to v té realitě je. Často to máme úplně přímo před nosem. Úplně přímo před nosem. Nebo často to máme, když třeba potřebujeme nějakou věc, my často máme i v bytě. Ale my to třeba nevidíme, nevíme, nebo si to neuvědomíme. Já dám příklad. Třeba dostaneme chřipku v počáteční fázi a teď honem co rychle s tím, jo. A teď vždycky je třeba, dejme tomu, nějaký ideální řešení na tu chřipku. A jsou určitý léčitelé, který se jakoby, nebo ideální řešení pro ten určitý problém, já teďka vezmu konkrétně zdravotní problém. A jsou určitý léčitelé, který se dokážou prostě ve stavu změněného vědomí, v hypnóze nebo prostě řekněme v určitém tranzu naladit a dokážou jakoby díky těmhle svým vlastním psychickým schopnostem třeba určit nejlepší léčbu pro toho člověka. To jsou velice zajímavé věci, jo, protože to třeba ty léčitele třeba doporučovali, někdo měl nějaký zdravotní problém, teď ten léčitel, dělal to třeba Edgar Cayce, to teďka, pokud by určitě ho znáte, vy, co se zabýváte těmahle věcma, kdo ho nezná, tak je to pro něj třeba takový námět učit si v knihovně nebo koupit si nějaký knížky od tohohle proroka nebo zjistit si o něm něco na internetu, jak on léčil a tak úžasné záležitosti. Tak on třeba nadiktoval právě, jak řešit ten problém neskutečnýma věcma. Já si teďka třeba vymyslím, prostě někdo měl nějaký zdravotní problém a on se uvedl do toho stavu změněného vědomí. Teď třeba řekl, vy potřebujete dubovou kůru smícháte ze solí, povaříte to 10 minut, nakapete 3 kapky citronové šťávy, budete to pít jako ve středu, v pátek a v neděli a uzdravíte se. A ono se to opravdu dělo, že on jakoby vykanáloval někde skrz podvědomí, někde našel prostě recepty, které byly úplně neskutečný
a oni fungovali. Takže prostě vlastně skrz to podvědomí by se teoreticky by se dalo najít nejlepší řešení, který vy třeba máte kolem sebe. Vy to jenom nevidíte právě. Takže dám příklad, třeba vy dostanete tu chřipku a někde tamhle zaházený ve skřínce máte zaházený bylinkový čaj na bázi heřmánku a máty, který by vám tu chřipku vylečil úplně hned, že by ani nepropukla. Stačilo by si uvařit ty dva heřmánkový čaje, jako byli byste fit. Ale vy to nevíte, tuhle informaci. Vy ji nevidíte. Pak ještě většinou, protože člověk je ke zdraví nepokorný, tak vy podceníte ty první příznaky. Chřipka prostě propukne krásně do jako jahůdkový brutality a vy si jdete pro ty prášky, vy pak 14 dnů nechodíte do práce, jo, a tak prostě. A je to jenom o tom, že vy máte to řešení na tadyhle ty životní situace, nebo to řešení většinou v té naší realitě je a je konkrétně hodně blízko, my ho jenom nevidíme. A to se netýká jenom toho zdraví, to se opravdu týká i životních příležitostí a všeho. Spousta lidí má blíž k tomu štěstí, než si vůbec myslí. A spoustě lidí to životní štěstí leží na dlani. Spousta lidí ho má přímo vedle sebe, to životní štěstí. Nebo přímo v kolektivu, v jakým se pohybuje. Nějaký člověk jim prostě přináší to životní štěstí a oni to jenom nevědí, netušejí anebo nedokážou využít ty příležitosti. Tohle jsou opravdu velice zajímavé věci. Že častokrát my máme třeba úžasného člověka někde ve své blízkosti, v rodině nebo mezi kamarádama a my si toho člověka jakoby nevážíme a nevážíme si ho do doby, než vlastně ten člověk odejde nebo než se ztratí z našeho života. Pak si teprve uvědomíme, co vlastně pro nás znamená. Pak si teprve uvědomíme jej, jako teď je tady najednou nějaký prázdný místo, teď je tady najednou nějaký bílý místo a tenhle člověk plnil v mém životě dost podstatnou úlohu. Ale protože tady byl denně, protože byl lehce dosažitelný, tak si ho člověk jakoby až tak nevážil nebo vlastně nedocenil to, co pro něj ten člověk dělá. A až když ten člověk není, čímž neříkám, že umře, já říkám třeba, že to v práci, tak vy změníte práci, nebo ten člověk odejde do jiný práce. Když je to přítel, tak třeba se přestěhujete do jiného města. Prostě najednou se tam objeví prázdné místo a vy si uvědomíte, co ten člověk pro vás znamenal. Ale je legrace, že v tu chvíli třeba vy jakoby ho třeba pomíjíte, ten člověk vám zavolá, že si zajdete na kafe a vy řeknete, no jo, jako teď mám tadyhle to, nebo jo, že prostě si třeba nevážíte toho vztahu do takové míry, jako si ho vážíte, až když ten vztah není. Tohle jsou velice zajímavé věci, protože opravdu ta realita vám poskytuje všechno, co máte a vy to máte v hodně případech, možná ve 100% případech, máte tadyhle ty řešení a tadyhle ty věci, které potřebujete daleko blíž, než si myslíte, ale protože se člověk třeba často neřídí intuicí, anebo protože nemá tu intuici tak vyvinutou, tak on se nedokáže k těmhle příležitostem a k těmhle věcem prostě dostat. A nebo ta intuice je někdy hodně silná, ale člověk ji prostě tím svým racionálním rozumem zamítne. On ji prostě odmítne. On řekne, ne, to je blbost. Protože, jak jsem říkal, člověka tvoří tři elementy, je to ta hmota, to je to naše tělo, je to ta duše, to je právě ta intuice, pak ta naše racionální mysl. Ale ona rozhoduje ta racionální mysl. To znamená, že často ta duše na nás tlačí s nějakou intuicí. To znamená, my máme nutkání třeba. Já dám příklad. Dneska večer by bylo super zajít si s Janou na kafe. Mám nějakou takovou intuici, prostě jo, tak dobrý, tak pozvu Janu na kafe, je to třeba moje kamarádka, tak něco proberem, pokecáme, anebo jen tak zrelaxuju a tak. Je to velká silná intuice, ale ta racionální mysl řekne, a víš co, ne, já jí zavolám, ona třeba nebude mít čas, nebo to, a třeba bude se chtít bavit po telefonu, což já nechci, a večer třeba dávají tamhle nějaký ten můj oblíbený seriálek, který mi stejně vůbec nic nedá, jo. A nebo prostě něco, nebo jen tak budu, nebo se vykoupu prostě, jo. A ta racionální mysl si najde prostě důvody, proč jakoby na to kafe s tou Janou nejít. Ale ta duše právě nás tlačila do té intuice. A protože ta duše ví, že třeba tenhle rozhovor by nám mohl přinést nějaký ty příležitosti, nebo by nám mohl dát nějakou důležitou radu, kterou zrovna v tom životě potřebujeme.
Takže ono není od věci jakoby poslouchat tadyhle ty intuice a ta duše, protože je prostě naladěná na ten vesmír, tak ta duše nám v tomhle strašně pomáhá. A my často tou racionální myslí tuhle intuici zadusíme. Ale samozřejmě není to úplně tak jednoduchý, protože často, jak poznat, co je dobrá intuice, často prostě nějaký intuice můžou být jenom naše touhy, nebo prostě nějaký naše myšlenky, nebo ta duše se může nějak čistit, může nějak pracovat a ne všechny ty naše intuice jsou správný. Takže je to samozřejmě téma složitější, ale já chci nabádat k tomu, aby jsme se nebáli ty intuice. A hlavně u takových těch méně nebeských lidí, u těch pozemšťanů, u těch lidí zemitejch, tak ty třeba na tu intuici nedají vůbec. Ono není o to, že ji nemají. Oni ji často mají a projevuje se jim právě v takových záhadných formách, což bych mohl dát k dobru nějaký příběh na tohle téma. Ale to už bychom možná byli moc dlouhý, takže nedám příběh třeba někdy příště o záhadných formách projevu intuice u lidí, který necítí tu intuici tak nějak energeticky, ale u těchto lidí se opravdu projevuje fyzicky. Já to jen tak lehce nakousnu, přeci jenom, ještě možná máme trošku času. Já to jen tak lehce nakousnu. Byl třeba člověk, u kterého se intuice projevovala, byl to zamitej člověk, který nevěřil na tyhle věci a u něj se intuice projevovala třeba třasem ruky nebo mrkáním víčka, nebo se mu začal třást koutek úst a on si myslel, jako, že má nervy nebo něco, nebo že prostě dostává třas a ono to bylo pnutí té duše, že když byl v nějaké situaci a ta duše ho jakoby chtěla upozornit nebo ho chtěla navíst na nějakou tu cestu nebo mu třeba chtěla říct, já například třeba tohle je pro tebe důležitý člověk, teď jako ten rozhovor nepřerušuj, teď pokračuj, tak třeba se mu začala třást ruka. Právě protože ta duše naznačovala, že je to důležitá situace. A on paradoxně to ten člověk třeba docela, to třeba zabalil ten rozhovor, protože si řekl, ježiš, teď dostávám nějaký podivný třas, jo, prostě se začínám rozklepávat, co to se mnou je, musím se jít uklidnit. Jo. Takže ono často jako ta racionální mysl nerozumí těm vzkazům té duše, který můžou být někdy takhle zvláštní. Oni lidi, co mají empatii, tak ty s tím umí pracovat líp, že ty to vycejtějí. Ty třeba cejtějí, že aha, teďka ta duše na něco tlačí. Ale tyhle zemitý lidi to necejtějí. A když ta duše se chce opravdu prodrat na ten povrch, tak to dělá i takovýma zajímavýma fyzickýma projevama. A když tomu pak ten člověk nerozumí v té racionální mysli, tak se snaží tyhle fyzické projevy potlačovat a to je třeba lékama, nebo že se zajde k doktorovi a řekne, já dostávám podivný třasy, jo, tak mu doktor nasadí antidepresiva a už jedeme po té špatné koleji. Už je to právě to, co tu duši potlačuje a tyhle lidi se snaží tu duši spíš zakopat a snaží se jí spíš jakoby potlačit, než naopak, aby jí dali volný průchod. Takže tohle to jsou docela zajímavé věci.